kterých se budete bavit. Jsem ráda, že jste se na nás přišli podívat a užijte si pohádku. Thank you.
Kdo to tady tak ječí a svůj lid trápí? Tak, nařizuji já. Kněžná vaše Kateřina. To kněžná Kateřina. No to mi si do ní dojde. Odneste to zpátky do archivu a přineste laskavě lexikon
strašivej. Už věří vaše nechutnosti. Já jsem stará drá, ale slyším pořád dobře. Zpět. Tady. Jak jsem vám to ukazoval, k těm si dáte suvku, založíte to pod zem a za 4 roky já mám všechny najednou. Yeah.
poplatem alarm v tom Bohdanče. Přišli tam policajti a ona konečně jsou tady čertě. Tak to nás toho papu hrnu! Ten šlek, mašlek, koníček!
Teď já tam s tebou vlastně mluvím. Do toho pekla. No tak teda, jeden! Ale a dost, ty černý kozle! Jdi chůj!
Já jsem ten, kdo zkoušel teda Luciferovi taky takhle zvítu. Se podívám, jestli tu něco nemám. No ale... Ne. Jeden tady byl. Tak já ti ho teda dám. Ale ty nedej ani Zlatku, ta by to všechno rozpofrovala. Jo. No. A dám si ještě. Hele, ale jenom jednu ti dám. Dám ti jednu žížavu. Poslouchej, poslouchej. Ty by ti byla nejvíc. A s touhletou osobou je to možný ten den a ten. Pust tu žížavu na zem. A potom půjdeš dál. Tak čau, peníze nemám. Hele, od čáku, co jsi to říkal svou sestrou? Už jsi zase zlatá, Káču. Pověděli, že mu dali. No a co ta muzika? Když muzice, tak bez země. Proč? Já bych šel k muzice, ale s Kačenkou, která by se na všechny zmála a nebyla hlupatá. Až takovou potkáš, tak ji za mnou pošli. Takový tady nejsou! Víš? No jo, sama k muzice to přeci nejde. No a to je konec. Takhle to končí, to je nějaký divný konec. No, je to taky trochu líto, teď ani nevíme, jak to s tou Káčou nakonec dopadlo. No, a to je až počkejte, nemuseli. Jak to? Už říká se přece. Co den pekelný, to rok pozemský. Takže pouť právě začíná. A chcete vědět, jak to s Káčou vypadlo? Jo. Tak to budeme pokračovat. Petle, mašle, kaničky, kupte kaničky. Kupte vlnu ovčí vlnu, teplé oči vesničky pro dívky paničky. Je, co tady chceš? Já tady stojím poprvé. A můžu stát vedle tebe? Můžeš. Tobě to ale sluší večerko. To budou kluzit do ruka. Ty to stálo peněz. Ale já v městské pozice nepůjdu. Já si taky nepůjdu, nemám žádnou. Já nechtěl bych si se mnou. Můžu dva rád večer. Ty jsi ale zlatý. Promiň. No ovčáku. To vlastně nedopadne dobře. To jsi zase ty. No to snad není možný tohleto. Co tady dělá kněžna, když má být v pekle? A Žížo, ty tady chceš co? Jaká já jsem Žížo? No jo, Žížo. I ty, ovčáku. Ta pekelna. On je příliš černá. Opravdu, tohle, o, podívej.
vidím.